Takže čaute, moráci a krysáci, a dneska tady máme 35 faktů, které ještě o mě nevíte. A toto video je takové víc osobní, takže ho jako nerad točím, ale chci, abyste třeba věděli to, co o mě ještě nevíte. Takže my se můžeme rovnou vrhnout na to. Už od 3 let mám na čele jizvu kvůli tomu, že jsem spadl na chodníku. Ano, to je pravda. Vlastně tady to asi neuvidíte, protože mám cenzuru přes obličej. Mám jizvu, kterou už mám od 3 let. Spadl jsem před soudem. Přesně prostě tam a tak. Druhý fakt. V životě mě nepíchla vosa ani včela. Jo, ani čmelák, to jsem tam zapomněl dopsat a je to pravda. Prostě v životě mě nepíchla včela, ani vosa, ani čmelák. Mě nekousl. Prostě nikdy. Třetí fakt. Za svůj život jsem měl strašně moc YouTube kanálů a psal si se Shopaholic Adel, s Lulu Silou, s Adamem Vonkou a s Monikou Štíkovou a s Kateřinou Konečnou. Jo, to je pravda, se Shopaholic Adel jsem si vlastně psal, když jsem měl jeden TikTok účet, kde jsem který se jmenoval nějak Shopaholic Adel parodie, nebo tak, nějak, už si to nepamatuju. A bylo to vlastně to, že jsem ukradl, dá se říct, prostě jednomu youtuberovi, který na ní dělá parodii, jmenuje se Bobek Movie. Tak jsem mu ukradl video a dal ho na TikTok. To video na TikToku mělo nějak 700 nebo 800 tisíc zhlédnutí a bylo to fakt docela hodně virální. Pak mi napsala Shopaholic Adel a já jsem si s ní napsal asi 10 zpráv o tom videu a prostě jsme se nějak nedohodli, tak mě zablokovali celý ten účet. Tak, s Lulu Silou jsem si psal asi před 2 rokama, ale to bylo takové to, že jsem jí prostě, jakože, dá se říct, asi pochválil, nebo já nevím, jak to říct, prostě, že jsem jakože řekl, že mě strašně baví její livestreamy a tak to prostě jsme si nějak trochu psali. S Adamem Vonkou, to nevím, jestli ho znáte, to je prostě takový kluk. Který dělá prostě bizární videa, já tady dám do popisku jeho YouTube kanál. A s ním jsem si psal prostě tak různě o Sugar Danny, o Shopaholic Adel, o Monice Štíkové a tak. Pak s Kateřinou Konečnou, to jsem byl jednou tady v Otrokovicích na náměstí, prostě jsem se procházel a tak. A s kamarádem, a tam byl takový stánek, kde byla nějaká paní a ona má vlastně tu její stranu, teďka nevím, jak se jmenuje, to se omlouvám. A já jsem se té paní zeptal, jestli bych nemohl pozdravit Kateřinu Konečnou, protože jsem viděl, že tam, protože jsem si myslel, že tam je, ale nebyla tam. Tak ta paní, jakože ona vzala telefon, protože ona je s ní nejlepší kamarádka, na to dala videohovor a já jsem si s tou Kateřinou Konečnou povídal chvilinku, ale nějak ji prostě nepodporuju ani tak. Takže tak prostě. 4. fakt. Už od malička nenávidím hřiby, nesnáším. Jo, to je pravda. Vždycky ve školce, když byla třeba hřibová polívka nebo tak jsem prostě vždycky ty hřiby vyhodila. Bylo to hnusná. 5. fakt. Toto je moje 2. škola za život. Ano, to je pravda. Jsem na 2. škole a na 1. jsem neodešel z toho důvodu, že bychom se stěhovali nebo tak, ale to možná někdy vyjde storytime, takže se těšte. Prostě jsem na 2. škole. 6. fakt, mám strašný zlozvyk si povídat a zpívat sám pro sebe. Ano, to je pravda, můžete mě někdy přichytit, když budu doma, jak si povídám sám pro sebe. Zpívám si sám pro sebe, to dělám skoro furt. Prostě furt si zpívám a povídám pro sebe. 7. fakt. Nesnáším lidi, co se posmívají za to, co kdo nosí. Ano, to je pravda, to jsem říkala i hodně mým kamarádům, třeba i Matyášovi, že fakt nesnáším tady tyto lidi, co se smějí za to, co kdo nosí a prostě za to, co má na sobě a takhle.
8. fakt, strašně moc se mi líbí romština, romský jazyk. Tak, to je pravda, strašně moc a moc se mi asi od mých 10 let líbí prostě jazyk romština, romský jazyk, mám hodně romských kamarádů a prostě se mi ten jazyk celkově líbí. Učím se ho, ale spíš umím víc nadávek než normálních slov a tak, prostě mám rád romštinu. Prostě mě ten jazyk strašně moc zajímá a baví a tak. 9. fakt. 9krát jsem se stěhovala za svůj život, ano, to je pravda. Bydlel jsem v hodně městech a hodněkrát jsem se stěhoval, fakt to bylo 9krát. Ale to mi říkala tak mamka, protože když mi bylo třeba 1 rok, tak to jsem si samozřejmě nepamatoval a tak. 10. fakt. Nebavím se s lidmi, se kterými není sranda. Tak, prostě tyhle lidi, ne, že se s nima nebavím, ale prostě nevyhledávám ve svém životě a prostě se nebavím s nikým, s kým by nebyla sranda, prostě já miluju srandu a v životě bych se nezačal bavit s nikým, s kým sranda není. 11. fakt. Za svůj život jsem udělal strašně moc problémů, poznámky a policie a tak. Ano, toto je pravda. Už ve 2. třídě jsem měl 2 z chování, prostě já jsem dostal 2 z chování a staré úplně nechci uvádět za co a tak. Prostě jsem od malička takový. 12. fakt. Strašně moc miluji ovoce, banány. Ano, jednou jsem třeba, když jsem byl doma, tak prostě rodiče koupili tady toto ovoce a já jsem jich snědl asi 8 na posezení. Fakt to ovoce strašně moc miluju a prostě takové divné, ale fakt prostě mám rád banány. 13. fakt. Už od mého narození mám rozvedené rodiče, ano, to je pravda. A prostě asi dál to tady rozvádět nebudu, prostě mám rozvedené rodiče od malička. 14. fakt. Moje vysněné povolání je už od jak živa být popelář. Ano, budete se smát, ale prostě už od malička chci být popelář kvůli tomu, že mě vždycky úplně fascinovalo, jak oni stojí prostě vzadu na takových těch vzadu prostě na těch autech a jezdí prostě s tím autem a celkově se mi ta práce prostě líbí a prostě by mě to bavilo uklízet a tak, prostě od malička chci být popelář. 15. fakt. Nikdy jsem nebyl u moře a chtěl bych letět do Chorvatska, Itálie a na Bali. Ano, to je pravda, v životě jsem nebyl u moře, prostě a chtěl bych to někdy zažít a rodiče mi říkali, že tento rok možná pojedem nejspíš do Řecka v létě, takže určitě, jestli tento kanál bude fungovat, tak 100% bude fungovat, tak vám to prostě natočím, navloguju, jo a tak. A do Chorvatska bych se chtěl strašně moc podívat, protože tam je prý hezké moře. Do Itálie to stejné a na Bali tam je to prý strašně moc hezké, takže bych se tam chtěl někdy určitě podívat. 16. fakt. Mám fobii z pavouků a kdyby mi ho někdo přinesl ke mně, tak bych byl schopný skočit z okna. Ano, to je pravda. Kdyby někdo přinesl pavouka a já bych byl v té přítomnosti tam a nikam aby nemohl utéct, třeba mi ho spal před obličeji a tak bych byl normálně schopný vyskočit z okna, protože z pavouku mám fakt strašně moc veliký strach a strašně moc velikou fobii a prostě se jich strašně moc bojím a nesnáším pavouky. 17. fakt. Strašně moc rád vytvářím básničky a mám jich přes 60 už napsaných. Už jich mám přes 60 napsaných. 18. fakt. Mám staršího bratra, ano, to je pravda, mám prostě staršího bratra, ale dál to tady rozvádět asi nebudu, prostě mám bratra. 19. fakt. Nenávidím čekání a prostě oddalování věcí, jo, to je pravda, to fakt nesnáším, když třeba někdo řekne, já nevím, že pojedeme na výlet a
pak na ten výlet nakonec jdeme až za 2 měsíce. A 20. fakt, strašně moc se bojím výšek a hloubek, skoro neumím plavat kvůli tomuto. Ano, to je pravda. Nesnáším výšky z prostě toho důvodu, že jsem jednou byl prostě na rozhledně v nějaké zoo, to už si teďka nepamatuju v jaké, když jsem byl menší, to je myslím zoo Olomouc, a tam je prostě nějaká obrovská rozhledna, mě byly asi 3 roky a já jsem tam prostě byla a mně se udělalo strašně moc špatně, nebo 4 roky mě nějak takhle bylo. A hloubek, to bylo jednou, když jsem prostě bydlel ještě v městě na Pajedla a my jsme vždycky chodili do takového jako rybníku se koupat, nebo já nevím, jak se to jmenuje prostě, a já jsem se tam málem utopil, takže prostě nesnáším hloubky a neumím skoro plavat. 21. fakt. V životě jsem nepřečetla ani jednu knihu, nesnáším knihy. Ano, to je pravda, v životě jsem nepřečetla ani jednu knihu, maximálně povinné, jako, ale v životě bych třeba neudělal to, že bych prostě si sedl a četl knihu, to mě prostě nebaví. A nesnáším knihy a prostě je nemám rád a nebavilo by mě to. 22. fakt. V životě mě nechytnete u toho, jak mám rozsvícené velké světlo. To prostě znamená, že tady toto velké světlo úplně nesnáším prostě ty velké světla ve stropě, je to úplně nechutné a vůbec se mi prostě nelíbí ta barva a nesnáším to. Maximálně mám tady tyto světla LED pásky, které momentálně nemám rožná, nevím proč. Já nemám tady teďka prodlužku, protože si půjčili, a tady to je prostě lampa jenom na ten efekt tohohle videa. Ale prostě toto jsem si rozsvítil možná tak jedno, když jsem něco hledal. 23. fakt. Miluju pořádek, hygienu a když něco pěkně prostě voní. Jo, to je pravda, prostě v životě mě třeba nechytnete u toho, jak smrdím potem, nebo prostě takto. Miluju parfémy, voňavky, to vám můžou potvrdit i moji kamarádi, a pořádek prostě taky miluju, když je uklizeno a tak. 24. fakt. Miluji bouřky, déšť, zatmaveno, šero a prostě mlhu. Jo, to je pravda, miluju prostě bouřky a vždycky je to prostě pro mě to uklidňující, když si otevřu okno a je úplně extrémní bouřka, je to prostě dobré. Když nám třeba vypadne i elektřina, to je taky dobré. Prostě jsem divný, já vím, ale prostě já to mám rád. A poslední 25. fakt. Strašně moc mě baví natáčet na YouTube, stříhat, dělat náhledovky a tak. Jo, a i kdyby naše videa sledovalo jenom 5 lidíček, tak prostě mě to strašně moc baví natáčet. A strašně moc mě baví stříhat videa a dělat náhledovky a tak. Mám z toho vždycky prostě takový dobrý pocit, že prostě jsem něco jako v uvozovkách dokázal a prostě vždycky, když třeba natočím nějaký vlog nebo nějaké srandovní video, tak prostě mě baví se na to potom zpětně dívat a prostě mít tu vzpomínku a tak. A to by bylo vše z tohohle videa, bylo docela takové osobní. Vyjde vám ještě prostě Matyášův jako 25 faktů o něm, které nevíte, protože toto je náš společný YouTube kanál, nenatáčím tady jenom já nebo on, prostě to je náš společný YouTube kanál. Jo, takže prostě tady natáčíme oba dva, takže vám nevím kdy, fakt nevím a neslibuju kdy, prostě vyjde 25 faktů o Matyášovi a toto je 25 faktů o mně. A toto by bylo vše z tohohle videa, já moc děkuju za to, že jste tady toto video někteří dokoukali až do konce. Budeme strašně moc rádi za like, za koment, za odběr, za zvoneček a popřípadně za sdílení tohohle videa, jestli vás bavilo. Moc děkujeme za 72 odběratelů, jsme si moc vážíme si toho prostě, že máme tolik odběratelů. Děkujeme vám za všechno, toto bylo takové osobní video a 25 faktů o mně, které ještě nevíte. Tak jo, já se s váma loučím a zatím čau.